Brno. Město plné krásy, milých normálních lidí, město tradic a Matěje. Jestli tam skočíte, tak jste mrtví a ne, že vás srazí auto, ale já vás zabiju. Pokud odmyslíte nějaká krásná místa, alá vlhká, úzká, Sejl a další ulice, u kterých je nebezpečné jen na ně pomyslet. Brno je město s vlastním ekosystémem a dnes jsme se rozhodli s naší výpravou zajet do tohoto pochybného města a zjistit, co na tom 323 000 obyvatel města vidí a hlavně, co na tom vidí náš Matěj. Berte toto video jako takový upřímný průvodce od kluků z Boskovic a Matěje z Brna. Pohodlně se usaďte, hlavně ty Matěj tam vzadu, ano, vidím tě. A užijte si toto video. Opevnění Brna bylo vybudováno ve 13. století. První písemný doklad pochází z roku 1243 z velkého privilegia Václava I. Účinnost hradeb zvyšovaly věže, bašty i vodní příkop a významnou mírou pomohli ubránit město proti útoku Švédů v roce 1645. V druhé polovině 17. století byla většina hradeb rozebrána a společně s přestavbou Špilberka vystavěno modernější barokní opevnění. Pevnost bohužel nezabránila na počátku 19. století obsazení Brna Napoleonovou armádou, který před svým odchodem nechal velkou část opevnění strhnout. V druhé polovině 19. století byla rozebrána i většina zbývajícího opevnění, které bránilo rozrůstající se dopravě města. Lavička Václava Havla je pamětním místem věnovaným prezidentovi Havlovi. Budování laviček Václava Havla je celosvětovým projektem, jehož hlavním záměrem je vytvoření míst, které mohou přispět k setkávání a vedení skutečného dialogu. Míst, kde bude možné diskutovat v duchu ideálů a životních postojů Václava Havla. Lavička Václava Havla se nachází poblíž katedrály svatého Petra a Pavla v Brně. A když už mluvíme o katedrále, její historie stavby začíná již v druhé polovině 12. století. Z původního kostela vznikla během staletí mohutná katedrála v novogotickém stylu s výrazným dvojvěžím. V interiéru pak můžeme spatřit stopy po velkolepé barokní éře. Patronem této katedrály je svatý Petr a apoštol Pavel. Kostel svatého Michala Archanděla. Kostel byl postaven brněnským architektem Janem Křtitelem Ernou. Barokní chrám je svým mohutným průčelím situován k někdejšímu rybímu trhu. Nad portálem můžeme vidět znaky donátorů Lva z Kounic a jeho manželky Eleonory, rozené Dietrichsteinové. V 18. století byla před chrám postavena terasa s kamennými skulpturami. Dominikánské náměstí, dříve Rybí trh, je náměstí v Brně nacházející se jihozápadně od náměstí Svobody. Náměstí má zhruba obdélníkový půdorys, výrazně se svažuje od západu k východu. Na Dominikánském náměstí je nově osazená kašna v podobě 3 kušilů, které vytvářejí mlhoviště. Autory vítězného návrhu jsou Tomáš Pavlacký a Michael Gabriela. Náměstí Svobody. Náměstí Svobody je jedno z nejvýznamnějších náměstí Brna. Nachází se tu brněnský orloj, morový sloup a dům pánů z Lipé. Brněnský orloj byl na náměstí Svobody umístěn v roce 2010. Měří 6 metrů a váží 24 tun. Každou hodinu stroj krátce zazvoní. Jednou denně v 11 hodin z něho vypadne kulička, kterou si mohou kolem jdoucí odnést domů. Dominantou tohoto náměstí je morový sloup
z roku 1689, který byl vstyčen při připomenutí morové epidemie, která postihla Brno v letech 1679 a 1680. Morový sloup, jenže výsledkem spolupráce několika předních barokních tvůrců, sestává ze samotného sloupu nesoucího figuru Panny Marie se svatou rozálií a mohutného podstavce. Dům pánů z Lipé nechal postavit v 16. století Krištof Schwanz z Ritzu v renesančním stylu na místě původního gotického domu, který pravděpodobně vyhořel. V současnosti se zde nachází kulturní informační centrum. Budovu zdobí arkádové nádvoří. V nejvyšším patře je zpřístupněna vyhlídka. Zelný trh, neboli Pobrněnsko Zelňák, je náměstí v Brně v historickém centru města. Náměstí leží ve svahu těsně pod Petrovem, asi 400 metrů jižně od centrálního náměstí Svobody a má přibližně obdélníkový tvar. Většina plochy je po část roku využita jako tržiště, kde se prodává ovoce, zelenina, květiny a tak podobně. Na tomto náměstí se vyskytuje kašna Parnas, která symbolizuje jeskyni z přírodních kamenů. Je bohatě zdobena mnoha alegorickými postavami, bájnými zvířaty, draky, kamennými delfíny a strážcem podsvětí, trojhlavým psem Kerberem. Voda byla do kašny přivedena nejstarším brněnským vodovodem z řeky Svratky. Stará radnice. Nejstarší částí radnice je věž ze 13. století, která je z období pozdní gotiky. Hlavní portál je z období renesance a část budov s arkádami je pro změnu z baroka jako ostatní části. V průčelí vedoucí k této budově si můžeme všimnout brněnského draka, krokodýla, který je tam zavěšen a v zimních měsících má oblečený vtipný vánoční svetr a také svítí. Moravské náměstí. Moravské náměstí je jedno z nejvýznamnějších náměstí Brna. Nachází se tu 8metrová jezdecká socha Jošta Moravského, vybudována v roce 2015 Jaroslavem Rónem, a sochy Spravedlnosti z roku 2010, která představuje muže zvedajícího těžký kvádr. Navíc je tam i kostel svatého Tomáše, založený v roce 1350 bratrem Karla IV. Janem Jindřichem Lucemburským. Brněnské ruské kolo je významnou impozantou tohoto náměstí, kterou si mohou lidé užít jenom v zimních měsících při příležitosti vánočních trhů, aby si mohli ze zhora prohlédnout rozsvícené vánoční Brno. Jedna jízda stojí 200 korun a trvá 5 minut. Výška je 33 metrů, takže je krásně vidět na okolní krajinu Brna. Kostnice svatého Jakuba. Tříkomorová kostnice v podzemí kostela svatého Jakuba vznikla pravděpodobně v 17. století. Kostnice se velmi rychle zaplňovala kvůli zrušení kostelních hrobek, častým morovým i cholerovým epidemiím a obětem 30leté války. Po naplnění byla kostnice s ostatky přibližně 50 000 zemřelých uzavřena kamennou deskou a časem se na ní zapomnělo. Znovu objevena byla až v roce 2001 v rámci systematického průzkumu zdejšího podzemí. Evangelický kostel J.A. Komenského, neboli Červený kostel, je kostel postavený v letech 1863 až 1867. Architekt Heinrich Ferstel jej navrhl ve stylu severoněmecké gotiky, neomítnutý z červených cihel, které dali kostelu jeho ikonické druhé jméno. Doufáme, že jste si video o této odbočce na Vídeň užili a budete si po tomto videu chtít na toto místo zajet a podívat se třeba do psychiatrické nemocnice v Brně nebo na Matěje. Nedělej pičoviny a toč. Kterého nejčastěji potkáte na pochybných místech s pochybnými lidmi. No jo, Brno je prostě kapitola sama o sobě a černá skvrna Moravy. A na závěr se naučíme 2 nová anglická slovíčka. Pochybný, doubtful. Pochybný, doubtful. Psychiatrická nemocnice, psychiatric hospital. Psychiatrická nemocnice, psychiatric hospital. A tímto se loučí kluci z Boskovic a Matěj. S úvodem a závěrem videa nesouhlasil Matěj z Brna. Ano ty, Matěj, stále tě vidím.